Čauky mňouky na zary lidi, vítám vás opět u Resident Evil Code Veronica a minule to se tady zase děli věci a už jsme narazili na Steve'a, který teda nejdřív vůbec nechtěl žádnou pomoc a když jste tam byl znova, tak jsme teda zjistili, že Chris je monitorovaný umbrellou, no a protože nemůže zachránit nikdo, protože se nikdo nemůže dostat, ani dokonce Chris Prey a Claire si teda, jo, Claire si tím byla tak jistá, že jako věřím, že může a blablabla, pak zase to bylo celý divný. A teď máme už kus plastu. No, zkuste hádat, čemu nám bude kus plastu. Tady je celkem taková dost moderní vychytávka na tu dobu. A ne, já nechci eklip, já chci kombinovat s nábojema. Nějak jak jsem to do toho místa musela dohrávat znova, kde jsem skončila. Tak místo 54% mám jenom 40%. Což nejde dvakrát dobrý. Tak jo, a já pádím na 3D tiskání. Představte si, ano, přesně tohle jsou tady v tom Resident Evil. Počkat. No dobrý, mám to ekvipří správně. Jo, už vím, co jsou ty světlejší místa, to není problém to. Poťáku nebo čeho. Jako snímání. Ale to je ten odraz věžný. Je to tady? Já vím. Nemůžu mi nějak otevřít. Hromada pitomá. Toto nemůžeš proběhnout jako v normální hře. Ne, tenkrát to herní postavy ještě neuměli. Ale myslím si, že bourat se s tím jak na autodromu. Šlo teda fakt, že až. Jo, co šlo nejlíp ve starých hrách. Bourat do zdi. To se člověk jenom pořád otočit. No aspoň se když tak nenabudne prsama jako Lara v prvním díle. To je aspoň taková ta výhoda. Chtěli by takhle Leo ve skutečnosti. Že ano. Už by to chtělo, aby sprchlo. Že kdo to má v té pekárně dávat? No pak jako šílenost. A už můžu říct, ale musím to říct neutrálním hlasem, aby pak nevyšlo najevo, jak se věc má, tak už vím, jak to bude s Beyond Two Souls. Říkám naprosto neutrálně, nikdo neví vůbec nic pořád. Do poslední doby, do 1. července, nikdo kromě mě nebude vědět nic. Jasně, zase odevzdat. A to je ta krabice tak blbá, že nám to musí pokaždý připomínat. Když už jsme tady přece byli, tak víme, co to po nás vyžaduje. S Bohem, zase se tady rozloučíme krabec s krámem. Já nevím, má cenu brát ten hasicí přístroj. A počkat, to je plast, to tam nepotřebujeme dávat. No a tím pádem, když máme ten plast, tak si budeme moct vyrobit kopii toho kovového emblému s tím orlem. A budeme moct klidně pojít se odejít, protože to bude plastovní. Já myslím, že jsou tady kytky, tak bohužel ne. Tak jak to funguje. Tady se nám válí manuál, že jo? Jasně, uživatelský manuál. Ne jako uživatelský manuál na hru, to jsem si nejdřív taky myslela, pak jo aha, duplikátor, 3D tiskárna. No, takže teď už víme, jak se s tím dělá. Je počkat, já zapomněla na toho orla. Jako je dobré, že jsem tady sebral takový dvě dobré věci, já jsem úplně na prd, protože já to můžu použít jenom jednou to plastí. A jako nevím, jestli by fungoval, třeba teďko plácnu. Plastový kalašníko. Právě že nefungoval. Právě proto. Mám to v tom inventáři, teď jsem z toho celá úplně zbyla. Jo, mám to tam.
Dobrý. Žádná salva nebyla. No. Takže jsem do tuto bych si měla právě dát... Jo, skener. A já si, že chci zmáčnout. Takže doufám, že to nebude chtít kout. Jasně. Prosím, umístěte materiál, který si přejete, aby byl skenován, jasně. Říkám, to se mě fakt jako upřímně překvapilo, že to tam vůbec bylo. To říkám prostě moderní věc tenkrát. Jako já nevím, jak bylo, je už jako na světě vymyšlená 3D tiskárna. A já si evidentně už v roce 2000 byla 3D tiskárna. Možná ne u nás, ale v Americe už bejt mohla. Jo, nemůžeme to dělat podle nás. U nás je vždycky všechno pozdější. To je už třeba jenom s vydáním hudby. Plásnu. Vojím vám to publikou na YouTube v říjnu, ale než se to dostane do české televize, tak to máte už takový únor příštího roku. Nějak tak, plásnu, říkám. Jasně, je to připravený. Teď ještě plast. Co je to, že ten už teďko použít, prosím vás. Že stojíme si blbě u toho, co? No přesně, musíte stoupnout přímo k tomu, nemůžete být kousek od toho. A už nám to jede, už nám to tady maká. Samozřejmě zase, normálně by to trvalo díl. Nevím, to by bylo asi takových 13-14, nějak to mohlo být. To jsem zrovna byla v té techmány a zrovna právě jsme si tam mohli něco vytisknout a taky to. I když to bylo jako malý, jenom malá vlaštovka. Tak to trvalo asi půl hodiny. A to by trvalo asi při svojí velikosti tak plásnu, dvě hoďky by to mohlo být. Já říkám plásnu, já se k tomu nevyznám. Tak přibližně, jak tak typuju. No a bezva, takže teď už si to tady můžeme spolit, že se odkráčet. No, spletla jsem se! Tady jsem příští sklo. Já zkusím proběhnout. No jo, já bych je svedla bejval proběhnout, že bylo lepší to ovládání. Zdravíčko! Hihi! Dej jak takový to hihi! Ježmarja, ty nastojí za sebe krabice. Počkej, opatrně. Já teď poprvé nemám nic, tak bych to mě schválně udělal. No, zapalovač. A ne zapalovač. Ten. Opačně. Hasičák už potřebovat nebudeme. Ne, ne. No, ne, neumřít pro Krista pána. Tak jak basme na tom. Už to bude Caution v oranžový, nebo už to bude fakt Danger. Doufám, že aspoň v oranžový, protože jako říkám. Jo, on je to dokonce žlutý. Mají vás kolikrát takhle rafnou. Vypadá to, že máte Danger na červený, ale vy jste jenom na žlutém, takže pohodička. No a teď už můžeme právě otevřít tu bránu, která nám doteďka byla nepřístupná. Jo, co se dá vymyslet s plastem? Takováhle podobná hračička víceméně, takovýhle fígl byl vlastně v prvním Resident Evil, jak jsme tam měli ty erby a právě jsme potřebovali ten plasový, aby jsme se mohli dostat ven, jak jsme tady nabydleni. Hele, ona se nechytá za bubu, ona se teď chytá prostě za rameno. To bude v pohodičce. Se narazíme na nějaký ten, na nějaký ty kytky, nebo na nějaký ten spray. A ještě bych taky potřeboval nějaký ty ingousový pásky. Já doufám, že na nějaké obludě nevlezeme přímo do náruče. Zase musíme přemýšlet, co je tam důležitý mít. Takže to není tak, že si tu tam dám halabala a je mi to jedno, co tam budu mít.
důležitý věci, nějakou zbraň a hlavně ty kytky. Pojďte další. Hej! Co je tohle za fóry? Já to tady prostě do něj palím a on si tady ještě jde po mně. Došli náboje, jsem na oranžovým, ježišmarja, co teď nožík, co mám použít? No já se tady už nechci plejtvat, víte co, ty krámy tam nahoře, já se nechci plejtvat. Nebo by to chtělo uhybný manévr. Počkej, já se musím připravit. A teď? Dobrý, super. Tam je, kde je ta podělaná brána? Jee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 
No nevím, v druhé části jsme se posledně vyhrabali nějak. A teď nevím. Honem dovnitř. A jsme za vodou. Aspoň zase na nějakou dobu. Jasně, z tý strany tam nemůžu. Já vím, že jsou tam náboje. A ty já potřebuju. No tak tady se schody. Náboje. A jak se zase šouráme. Jo, začátek videa v pohodě. A než se otočím, už jim zase není po mně. Kytičky. Juhu. A to já kytky nekřímu nesnáším, protože buď uschnou pod mýma rukama, nebo je přeliru, aby mi právě neuschly. To si nemusím v tom případě o to starat. Stačí je sežrat. Že bych posílila účinek, kdybych je zmixovala. Možná jo. A jus. No. Jsme na žlutej, protože jsme na tom byli hodně blbě. Ale já si říkám prozatím dobrý. Prozatím na to žádný problém dělat nebude. Nic tady není, jenom oheň a to je v pohodě. Tak zase zkombinovat, eklipnout si beretu. Ne, k čertu. Jo, 15 nebo určitě. No, hele. Já vím, že si to vystříhne, ale no co, nepočkat, já bych si to stejně šetřil. Že vím, že přijde pak taková situace, kdy jste na mě jich vrhne asi 10 a to fakt jako neuhrajete jen takhle s tím nožem. Takže si prostě budu muset vzít beretu. A uhrát to nějak nožem nebo něco. Počkat, já vím, co jsou koskou. Ta tam taky nejsou, samozřejmě zase opět jenom tak, pro srandu králíku. Až, do ohně hezky. No, přesně tady. Ježiš. Počkat. Dolů? Padej dolů. Já to musím zatařit ještě krapítek sem přes ten oheň. No a oheň je pryč. To je kouzlo teda. Opatrně nespadnout do ohně. Já použiju zapalovat, že to je nějaká moc velká tma. No to je fakt velká změna, právě žádně o moc ne.
Tak jo, bere ta relaxe, jdeme. Tak jo. Pojď. A to protože se ti zvedají nejspíš za zadkem. Ještě tady běhají ty pitomí psy! Tak pusti pse, blbej. A pokud se zvednout. Říkám, já nechci chcípnout, prostě. Ježišmarja, teď proč to není jak vyplý? Co se mi zase děje nebo neděje? No není to jak vyplý, jak prostě? A lehni. Ha. Tak a klid už. No, 35. No tak extra jsem moc nepřišel. Tak se zdá, že si budeme muset na chvíli vystačit s nožem. Aha, počkej. A pojď. No tak dělej, ne? Co ti to tak dlouho trvá? No já si myslím, že to vždycky všechno trvá díl. Seber ten krám, myslím, že to je blízká. Jo, máme tam za chvíli save room, tak si to klidně můžu vzít. Kytka, sláva. A zase rovnou to použiju. No, no. Nemusela bych nutně, jakože. A stejně, jak to být na zeleným. Co, druhá kytka, ne? No, tak ho to ne. A. Pan Svý a Švordů, jsme tady. To jsem nečekala zase, že to bude takhle rychlý. Dramatická hudba. Je to tady. Ježi, tady budou ty netopíře. Ty po mně půjdou zase. Krámy pitomí. Beru. Hej, ty krávy pitomá. To nejsou krávy, to jsou netopíři. Tak. Já chci odsaď padat. A aspoň ten šok na chvíli schladnu. No nevím jak vy, ale já se někdy šokem schlazuju.
že mám při něm husí kůži. Náboje, náboje. On tak asi ho z druhé strany. Slávo, co máš taky furt za problém? Sláva, náboje, konečně. Nej, zkombinejt. Jo? A tady to bude chtít rozhodně nějaký kód. Bezpečnostní systém zámku je aktivní. Jasně. No, tak to musím zpátky, protože měla tu kartu. Která určitě nebude daleko. Tady to máme všechno v tuto patře, takže můžeme hned vyrazit do prvního. Nebo do druhého. Kdybych nebyla Češka, ale Angličanka, tak bych řekla rozhodně do second floor, že se vydáme. Protože oni první patro berou už jako přízemí. Takže jo, nepopíš se v Anglii hotelu. Když vám říkají druhý patro, tady máte jít do prvního. Vždycky je to určitě jsou menší, než jak by to bylo u nás. A pak, když mám být ve fifth floor, tak jsem v pátém patře. Jo, to je čtvrtý. Taková mailka. Takové mailce by mohl dojít, kdyby to někdo nevěděl. No tak hlavně, ať si na to vzpomenu já, jestli do té Anglie někdy pojedu, tak abych šla do správného patra. Hudba úlevy. Co to projí hudba úlevy? Prostě save room. Aspoň to budu moct pěkně uložit konečně. Ha. Kytka, bezva, jedeme. Budu muset dát nepotřebné věci pryč, protože já potřebuju tu kartu a už se mi to tam nevejde. Náboje, no tady jsou pěkné dárečky. A tady určitě taky něco bude, jak to bývá. Ty krámy, ale zkusím, jestli tady něco náhodou není. Za pokus nic nedám, ale vypadá to, že spíš ne. To už by tady dávno něco bylo. No, tak hot ne, nechal jsem se opít rohlíkem. Nechci nějaký osobní věci nebo knihy. Ty jsou tady náboje, tak mi přesně se tady... Tak ne osobní věci. Profesionální. No, bezva, už mám 30 a jak se nám to koupí. My tady ještě něco přežijeme. Možná se to nezdá tím způsobem, jak vždycky v nějakou chvíli. Prostě ten život je prostě jako na houpačce. Buď jsem zelená poloha, nebo najednou skončím úplně polomrtvá hnedle. Prej, vzpomínáte na tu svou váň? Prej, všechno manželka dostane dvakrát. Prej, zbyl mě, až budu polomrtvý. Takže manželku bude k smrti, tak to ale vůbec nebylo vtipný. Aha, já to nemůžu přidávat náboje do nekonečna, protože jsem to samo nabije. Pásku? Ne, počkej, pásku nemůžu. A potřebuju tu kartu, takže ne. Zatím ještě ne, protože já to ještě nechci ukládat takhle. Já to chci ukládat až na konci videa, abych nemusela právě do toho víc dohrávat.
Tak tam pojdeš se začnout. Takže tím pádem to znamená, že budeme začínat v tom save roomu. No už dobrý. No ne, já nevím, mrknu až dole, abych to mezi tím nezapomněl, než tam dojdu. Za chvíli můžu dojít do místa, kdybych nevěděla kam dál. Teda co dál, kam to taky. No já právě došla do toho místa, kde jsem vždycky chcípla, tak právě proto si to šetřím. Já už to ti v té jiné uložené pozici právě nemám. No. Ty co mají těch, ty co se dělají podle těch procent. Ježiš, já jsem blbka, na to zapomněla kouknout a už jsem se hnala k tomu. Takže check. NTC 0394. Teď se ukáže, jakou mám paměť. Ty doufám, že jsem to tím mluvením nezapomněla. NTC 0394, ne? Tak se ukáž. NTC 0. Doufám, že to nebylo O, ono to mate. 9, 4, doufám, že to tak je. Takže jo, je to v procesu. Jasně. Kontrola byla potvrzená. Bezpečnost jsi ten zámku deaktivován, jasně. No je to. Já si že už ji nechci. Akorát nám to pěkně vyšlo, že se právě do těch dveří vydáme až pak, jenom si to skočím uložit. Možná to sice nestihnu ve videu, ale nevadí, aspoň si to pěkně uložím a nebudu muset do toho místa pak už zítra dohrávat. No zítra. Jestli budu mít chuť nebo něco prostě. Se do první, cik-cak. Ha, nevím, to je kartu z PlayStation 2, je to vždycky připadá tak divno, ale nejde PlayStation 2. Já bych se to říkal, jestli není to pořád prostě. Jo, prej PlayStation 2. To se tady spletli. Musíte to ještě vynásobit. A to by bylo tak všechno, takže nazdar, uvidíme se zase příště.